Jako první bod na dnešní schůzi Poslanecké sněmovny bych navrhl bod chystané protesty policistů. Protože když to sleduju tu opravdu neadekvátní situaci, jak vlastně v podstatě ministr vnitra Vít Rakušan z hnutí STAN způsobil destrukci policie, tak já pořád čekám, kdy se k tomu vyjádří. My za SPD plně chápeme důvody chystaných protestů policistů, které mají proběhnout od 4. do 8. listopadu formou neukládání pokut a vysvětlováním stanovisek a požadavků policistů občanům. Hnutí SPD stojí za oprávněnými požadavkami hasičů, policistů, příslušníků bezpečnostních sborů, záchranných složek i dalších potřebných státních zaměstnanců. Za 3 roky vládnutí pětikoalice dosáhla úroveň kumulované inflace výše 33% a všem těmto lidem se tímto znehodnotily úspory a dramaticky se snížily jejich reálné příjmy, a to se týká všech pracujících lidí v České republice. Konkrétně u policie je důsledkem tohoto stavu, za který nese plnou odpovědnost Fialova vláda, tak jsou odchody policistů do civilu a zhoršení bezpečnostní situace v zemi. Vít Rakušan z hnutí STAN navíc opravdu sprostě obelhal policisty a nedodržel svůj veřejný slib ohledně zvýšení platů policistů od letošního října o 10%. A premiér Fiala ten policisty podrazil také. Takže já jsem se chtěl zeptat, jak to chcete řešit, protože statistiky hovoří jasně. Nárůst kriminality cizinců v České republice meziročně o 18% a nárůst kriminality Ukrajinců v České republice dokonce podle údajů ministerstva vnitra o 45%. To znamená, logicky stoupá počet nevinných českých obětí. A tyto oběti jsou tady kvůli této proimigrační politice Fialovy vlády. Situace je taková, že například v Liberci slouží v noci 6 policistů, dojezdy vlastně policejních hlídek k té trestné činnosti jsou často až třeba 40-50 minut, střelba, loupež. A to není ale vina policistů. To je vina toho, že ministr vnitra Vít Rakušan prostě na to kašle. Kašle na bezpečnost našich občanů. Vy radši dáváte peníze na Ukrajinu, místo abyste zajistili a přidali peníze směrem k zajištění bezpečnosti v České republice. Takže mě zajímá, jakým způsobem chcete tedy řešit tu bezpečnostní situaci v České republice a tu situaci u policie. Já jsem rád, že už někteří policisté začali odvážně mluvit, protože ta situace už se nedá vydržet. Já sám mám v nejbližším okolí několik policistů, no poměrně hodně, nebo ex-policistů spíše už, kteří jako zkušení policisté odchází od policie, a to z toho důvodu, že prostě pod tímhletím vedením ministra Rakušana prostě nejsou schopní pracovat. Jo, jsou prostě obrovsky demotivovaní, je tam destrukce, nemá to řízení. Místo, aby vláda a ministr dbali na zajištění veřejného pořádku, tak dělají pravý opak. A prostě řadě policistů se za těchto podmínek sloužit u policie prostě už nechce. Takže jedna věc je samozřejmě to, že ministr vnitra Vít Rakušan, který je obklopený hermeticky ochrankou, tak vůbec neví, která bije v reálném životě, ale i z té ochranné služby odchází řada zkušených policistů, kteří tam dlouho sloužili, protože už prostě jsou znechuceni tím systémem. Takže to je můj první bod, kdy se chceme zeptat, co teda vláda chce dělat v této situaci. Já vím, že nic, že vám to ukradený. Ale my bychom rádi slyšeli plány vlády ohledně situace u policie a ohledně zajištění bezpečnosti v České republice.